Milé přítelkyně, milí přátelé, blíží se advent a to je zároveň i čas knih. Já ocituju kratičký úryvek z jedné, na které jsem se podílel překladem. Říká se tady, tak se potácíme kupředu jako lodě proti proudu, bez přestání odnášení zpět do minulosti. To je krásná věta a končí román Velký Gatsby. Román, který člověka na některých stránkách rozesměje, je tam hodně humoru a zároveň dojme. A to jsou dvě základní emoce, které od knih můžeme dostat. Celkem se z nich potom může složit pocit povznesení, pocit, že jsme se dostali do sfér, ve kterých jsme dosud nebyli nebo ve kterých nejsme každý den. Stejný pocit se dostaví, když se podíváme do těchto komentářů, výkladů k Bibli. Je to výklad ke knize Genesis, první knize, která pojednává o stvoření světa a také nás lidí. Co je na tom zajímavé, je to, co všichni víme, že Bible stojí v základu naší kultury. Tady ji dostáváme v podobě snadno srozumitelné a my přece chceme umět odpovědět na otázky našich dětí. Chceme je dokázat aspoň v některých situacích vést, dávat jim příklad a jsme rádi, když jim můžeme něco vysvětlit. Kniha Genesis v podání tohoto výkladu nabízí několik pohledů, které nejsou úplně obvyklé. Co Genesis říká? Říká například, že Bůh nechce od člověka absolutní poslušnost. Naopak je tady zdůrazněno, že Bůh žádá, aby se s ním člověk přel, aby se s ním hádal, aby předkládal svoje mínění. No a jestliže se máme přijít s Bohem, tak tím spíš se máme přijít s některými pseudoautoritami, které vidíme v dnešním světě, v dnešním životě a máme je taky popřít, nejenom se s nimi přijít. Druhá věc, kterou tam může čtenář najít, je ta, že Židé, jak víme, jsou vyvolený národ podle Bible. Ale co to znamená? Neznamená to, že by byli nad námi, nad těmi ostatními. Oni jsou vyvolení k tomu, aby se snad tedy víc namáhali, aby víc hledali smysl, aby víc hledali odpovědi na otázky. Bůh na ně v tom starém zákoně klade velké nároky, větší nároky než na ostatní národy. A tak hledejme odpovědi na otázky v tomto komentáři ke knize Genesis, racionální Bible. My se dostáváme do středu událostí, středu života, těch základních událostí a do proudu, který je schopen nás povznést nad běžný všední život, všední den. I v této knize je to slavný irský autor, je to opravdu autor, opravdu spisovatel, který nejen myslí, ale také cítí. Je to Colm Toibín a kniha Čaroděj pojednává o slavném literátovi z počátku 20. století Thomasi Mannovi, o jeho životě, ale není to klasická autobiografie popisná. Jde o to, že Colm Toibín se zde ponořil a vlastně se převtělil do Thomase Manna v míře, v jaké to je možné, a předkládá nám tady život člověka, vnímavého člověka ze začátku 20. století se všemi problémy, uzly životními,
které tehdejší lidé zažívali a které třeba byly ještě před nimi. Kolm Toibín, čaroděj. A konečně tady máme knihu, která by zasloužila označení Bible pro děti. Je to, a nejenom pro děti, je to kniha džunglí, anebo knihy džunglí, ony jsou tam totiž dvě, Rudyarda Kiplinga. Kdo by neznal černého pantera, bagíru, starého vlka, akélu, tygra, zlověstného tygra Šerchána, anebo trošku bláznivého meska Billyho. Ta kniha je nádherně ilustrovaná známým výtvarníkem, mladým Lukášem Tomkem. Tak, tady máme jednu dramatickou scénu. Dá se číst před spaním dětem, alebo pro nás samé na pokračování, jako když si člověk dává před spaním třeba lžičku medu do čaje, či něco takového. Je to kniha, u které zapomeneme na všechno, co je kolem nás, zejména na to, co nás případně trápí. Knihy džunglí, Rudyard Kipling, v novém současném překladu Věry Kláskové. Kniha, jak tady dole vidíme na té obálce, vychází v naší speciální exkluzivní edici DCCC spolu s dalšími krásnými a nejkrásnějšími díly světové literatury. Najděte si prosím tu edici na našich stránkách www.leda.cz. Závěrečný dodatek, myslím, že velmi příjemný. Ty všechny tyto knihy, ale i všechny další naše knihy jsou na našich internetových stránkách v tom obchodě www.leda.cz k mání za mnohem nižší cenu než normálně, za adventní cenu, která činí o 40% méně. Těším se s vámi na shledanou v tom obchodě a těším se s vámi na shledanou i 4. prosince v kavárně Art & Café na Příkopech odpoledne v 17:30, kdy budeme křtít tuhle knihu. Prosím, přijďte se na nás podívat, přijďte se s námi pobavit. Děkuju a těším se na shledanou.